od moře přeju holky už z kukuřicí. Jedna, taky druhá. měla jsem jenom 6 eur, tak jsme toto nemohli dát víc. Jinak bychom si dali, že potřebujeme vybrat peníze, ale kolem nás chystáme na to čijovo dneska. I se Segrou s rodinou, tak jsem zvědavá, jaké to bude. Faminka zase klasika, že? Ty by tak chutná u toho moře? Jo, že? My jsme hrali cukrkáva, limonáda, ale Lí se jde potápět. Je cestou na oběd a dneska více budete mít z toho, jak půjde na to čijovo. Jo, může si to položit dovnitř. Jasné. Jo, tak si to položíš dovnitř, tu kolobku, jo? Ano, jasný. Dívejte na to, jo, tady. Asi bylo kdysi hotel. Jak by to bylo pěkné, kdyby se to opravilo, nebo kdyby se to celé strhlo. Srazilo prostě dolů a třeba se tady dali mobilhemy nebo něco. Protože jinak to prostředí si myslím, že je tady hezka. Ať neříkám jenom samé negativa. Co? To bude. Vyplníme vozík, aut je tady, to je pláža Kava, Kava s krátkým A. Segra už tady byla minule a říká, že tady skoro nikdo nebyl, teď už je to úplně narvané. Tak uvidíme, ale vypadá to hezky, to moře je takové průzračné, jak vidíte, hezky vypadá. Co? Je tam teta, ona už je na pláži, svaminka jsem teďka zbudila. Já zase budu mít zákaz komentářů, stopro, takže kdybyste se ptali, proč jsou zakazané, takže jsme na pláži a je tady plno lidí. We got something magical, pretending that nobody knows. Trying to hide but it shows. Lost my sense of logical. Think that I'm gonna explode. Echoes inside of my bones. Not the brave kind, never dare to take the leap when the chances come be. You are special, ordinary. Can get you out of my mind. I'm coming. Kilvaj na tu hvězdičku, no šáky, to není to, to není žádná keramika. Kvítko. No. Zabírejte, zabírejte. Chceš rukavky? Salmi, chceš rukavky? Tak pojď. Dětská hra o vyvolávačku. Teďka se vynořil. Tak kde to máš? Aha, a kde máš ty věci, co jsi našel? Tam to nikdo není. Je to co? Hledám krem, to je krem. Všechno si užívají vlny. O, ty jdeš lovit rybky, jo? Aha, Minka jde lovit rybky, jasno.
A už to začíná trošičku jezdit kryští lidi tady. Co to slyším? Co to je Marcel Červený? Ne, opréna, vidíte to, jo? Ale včera jste se nemohli. No, já vím. Já si říkám olejem a ten se máže 50, utíkej. Jako 50, to je 30. Toto je 30, aha. To není? Jo, je to 30. Tohle, ale doma je 50. A používáš i tamto, ale nám je to moc nechytá. Ne, teďka. Tamto jsem používal, když jsem nebo šest balený. Je ze Salmínku, jdeme zahrát logíka, že? To není logík. Je to logík. To se jmenuje, jo, je to logík. Dobrý, to není logika. Je to logika, no, to se ta hra tak jmenuje, víš? Že ty hadaš barvy od toho, kdo... Já budu hrát ty tvoje barvy, co tam dáš. Víš? Tak já to sem. No tak je tam dej a já tady budu hadat. Tady máme takové fotomísto a jdeme si tu, již ty ho rozbíješ, nebo ho doneseš. Jdeme si tady udělat fotky. Evi, pozor! Tak, my jsme byli na tom Čiovu, nebo jsme, a musím říct, že paráda. Úplně skvělé koupání, krásná voda, Marcel říkal, že i pod vodou je to hezké. To jste viděli na videu, já jsem tam nebyla. Teďka už málo lidí, už tak přes 2 hodiny je tady skoro nikdo. A moře fajné, fajné. Teple, nebo teple, vlažné. A tady tohle to se mi strašně líbí. Tady toto se mi strašně líbí, jak ty domečky jdou tak nahoru, to mi připomíná trošičku, jo, protože Positano je úplně jiné v Itálii, ale takový ten italský styl, toto, ty domy na kopci. A lítají letadla taky pořád nad hlavou. A my už chvičíme. Nemám, ty jsou v té tašce dole. Už chvičíme, vyčokaný. A parkování tady na té plaži Kava je zdarma. Zatím se to nic neplatí. Zatím. Zatím. Aha, otázka, jak zjistíš, že tady jezdí tolik lidí a tak, tak to samozřejmě zkasnou hned. Ale... Jo, jo, šikecám. Ale je to, je to pěkné, jaký je podmořský svět. Co? Jaký je podmořský svět? Ale jenom mi řekni. Já vím, máme čas, když ty jsi tak spalený. Jaký je podmořský svět? Spalený. Jaký je podmořský svět? Barevný. Normální. Hezčí než tam? Hezčí voda. Hezčí voda. Takže hezké. Ty vado, ty hoříš. Tak, my už jedeme z pláže. Je to fakt taková, jakože zalezlejší pláž, kde se, jako jsou tam baráky a tak, jak jsem to točila a ukazovala, ale cesta, jak vidíte. Jak se vám tam holky líbilo? Ježiš, co to máš, ty babičko? Ne, na vysušení. Na vysušení bylo super. Dobře, dobře, se tam líbilo. Akorát moře bylo studené. Jak vyjede bomby. Ty ona něco ukradla. To jo, to běží. A kdo? Tady paní, jak běží, ale pecky běží. To jo? No, takže... A to, co ty říkáš, líbilo se ti tam? To bylo vše vidět na to naši, no. Jo, ona byla taková, tato čistá, průzračná pláž. No a i ten pohled na ty okolní ostrůvky a tak byl krásný, krásný. Akorát teda nikde nic na té pláži. Žádná zmrzlina, žádná kukuřice, žádný paradis, takže si tam musíte, jo, takže si tam musíte vzít vyloženě všechno sebou, že? Co potřebuje? Kde nic nekoupíme? Ano. Aha. No, s váma, kde vy vlezete, koupíte všechno. Tak jo. A teď už jedeme, ještě na zmrzku, je 18.31, venku je 29,5 stupňu. A jedeme na zmrzku, já si tady koupím magnet. No, úplně od soli, od všeho. A jedeme na Véču.
musíme ještě vybrat, ne v tomhle, to je žrout veškerých poplatků. Tam je Českospořitelno, teď tam je ještě na zmrzku. No z toho nebrat, no, z ATMka. Tak a mám už ajči, jo, vodosbírky. Dívejte na ten most. To je prostě pravda. Je, tu letadlo, dívejte, most, letadlo. Jo, to je krásné. Takže to je most z Čijova. Tady to, nebo z Trogiru? No, z jednoho z toho. Čijovo tohle je, ne? No, ale tam si myslím, že jsme byli, no já nevím, jak to je rozdělené. To přistálo to letadlo. Mhm. Ale tak to bude určitě napsané. Co to je za most? Au. Most. Nevím, no proč to tam. Most Havarský. Takže ti to řeklo hodně. Telia. Kariér. Klimatizace. No, takže oni zvědáci. Oni zvědáci? Jo. Co? Jo, tam semafor. Fakt? Jo. Ty ver, takže jak to proplouvalo, tak se zvedne, jo? Tak to chci vidět. Tady to bude jít ta půlka. Tady asi. Dívejte ty palmy, to je krása. Že, holky? Úplně. Tak v Slovacku, že? V Čerzik Miami. Ty, nevím, co jsem chtěla říct. Vždycky, jak mi někdo skočí do toho, tak já nevím, co jsem chtěla říct. Jo, že ty letiště mají fakt krásně udělané, že ty palmy byly krásné, ale tady toto na tom okně už není tak krásné. Fuj. Tak je hovno. Jo. To tam až je zmrzlina, ne? A jedeme na Béču. Nestihli bychom se už umýt, okoupat, jsme celý od soli. No, takže jdeme tak, jak jsme. Viděla jsi to, teďka tě malou nechal v autě zavřenou. On jde, zamkne a ty samika v autě sedí. No. Ani hlasek. Vypadá to tady tak nějak zepředu, tak hele. Pojď. Tak a my zase na večeři s takým krásným výhledem. Ten výhled je tady fakt boží. Borovice. Zase to nožička. Saminka dneska snídla vtipnou kaši. Mina, Minko, já ti dám takovou hubu zakatej. Povíme si hubu, jo? Dneska bude na prdel. No však jo. Teraz si vzpomeneš. Co tačko štve? Ty jste si rudy. Jinak já jsem včera neukončila video, takže ukončuju dneska. Dneska máme nachystaný výlet do Splitu, takže se můžete těšit při zítřejším videu, mohlo by to být zajímavé. Taky jsem si tam napsala pár těch, jakože jestli bych nemohla natočit nějaké ceny v restauracích, takže to natočím, jakože ty jídelní lístky, cenu benzínu taky natočím, takže to uvidíte v zítřejším videu. Pak tam ještě něco bylo, ale já se podívám, já to mám sepsané v tom, takže vám na to nějak odpovím, nějak to tam natočím, jinak jsme včera byli na tom Čijovu. Já bych na to Čijovo třeba upřímně klidně jela znovu. Ty to že jsi říkal, no, tady jdou jezdit, takže bych na to Čijovo klidně jela znovu. Jak jsem říkala, od nás tady od té kaštely je to ani ne půl hodiny cesty, bylo to takové rychle, ještě přes ten most. A to je asi všechno. Jinak tady v tomhle tom takovém jakoby resortu, kempu jsme si, bych řekla, celkem zvykli, protože jak jsem si pořád stěžovala předtím, tak ať to teď nevypadá, že si jenom stěžuju. Já natočím i to video, pak úplně jak vyjde její cesta, konec cesty, až dorazíme domů, tak si tady natočím zvlášť video, projdu to tu celé pro ty lidi prostě, co se jakoby chcou podívat, co by tady chtěli jet, ať to vidí, ať si zhodnotí, jestli se tu vyplatí jet, nevyplatí.
dám tam cenu, dám tam nějaké takové ty porovnávací fotky a tak. Nechci to teďka dělat, jak jsem úplně říkala, protože prostě jsme tady, je tady strašně moc Čechů, je to úplně jednoduché si to najít a tak. Takže tak, no. Jinak já se budu těšit a nevím, jestli mi přes ty cikary půjde slyšet, jo. My jsme teďka měli po dešti a ještě se na nás žene další bouřka, tak uvidíme. Uvidíme, něco bude. Tak jo, tak si mějte hezky a uvidíme se zítra. Čaute. A děkujeme, jo, a ještě děkuju moc, že se na nás díváte, že píšete komentáře, odebíráte a tak mi to dělá strašnou, úplně strašnou radost. A jak říkám, jak pojedeme cestu domů, nebo jak je čas, tak se vždycky snažím na ty komentáře odpovědět. A tak jinak se snažím, slyšte tu bouřku, jinak se snažím tu dovolenou jakoby si takhle užít, ať nesedím jenom na tom mobilu. A tak. No, ale hrozně moc děkujeme. Mi to dělá úplně strašnou radost i to, že se videa líbí, i ta zpětná vazba a tak. A ty komentáře, ty nevypínám já. Jak už jste mi někteří psali, ono to může být tím, že jsou tam třeba holky v plavkách, více dětí na pláži a tak. Jdete! Ty jsi zase spadla. No, já tak tam neto, je po dešti, jezdíte tady. Já ty neujížděj, ona se pak snaží tebe do. We got something magical, pretending that nobody knows, trying to hide but it shows, lost my sense of logical, think that I'm gonna